Ten nárůst zisku se tam očekává, my jsme posazeny malinko níže, nějakých 38 miliardy, to by znamenalo nějaký necelé 3% růstu. Ono, pokud se podíváme na tu strukturu, tak ale on ten růst bude nadále tažený především tím, že budou nízké náklady rizika, pokud se podíváme na to meziroční srovnání. Pokud bychom šli v té výsledovce o trošičku výš, tak naopak úrokové příjmy půjdou dolů, protože meziročně, no v tom meziročním srovnání ty úrokové sazby jsou nadále nižší a ty výnosy, ať už z úvěrů, anebo z depozit, tak banka inkasuje na nižších mírách. Ale na druhou stranu, pokud bychom se třeba podívali dál do budoucna, tak myslím si, že ty čísla se můžou dál trošičku zlepšovat, kromě těch hypoték, které rostou nadále velmi silným tempem, za první polovinu roku zhruba o 30%, tak ale podle statistiky České národní banky dochází i už k lepšímu oživování v ostatních částech toho úvěrového spektra, kdy rostou korporátní úvěry, spotřebitelské úvěry a tam přece jenom mají ty banky trošičku vyšší marže, takže v těch následujících měsících si myslím, že posledně můžeme vidět lepší čísla. Ale v tuhle tu chvíli bude platit to, že přestože bude vidět růst úrokového portfolia, odhadujeme nějakých 5-6%, tak ty úrokové výnosy budou ale nižší díky právě těm nižším úrokovým sazbám. Poprosím ještě o stručnější komentář k Erste Group. Tam zřejmě půjde o to, jak vysoké nebo nízké budou opravné položky zejména. Souhlasíte? Přesně tak. Tam výše těch nákladů rizika bude tím nejdůležitějším bodem. Dále pak ty pokračující vlastně nebo informace o pokračování toho zlepšování toho sentimentu v Rumunsku a Maďarsku bude poměrně důležité sledovat. Důležité bude, zda Erste Bank potvrdí ten svůj celoroční výhled, který má stanoven.